Knihobot.cz je antikvariát, trochu jiný. Mile překvapí každého knihomola. Je založený na moderních technologiích, všechny knihy a jejich naskladněno přes 30 tisíc jsou nafocené a rozstříděné. Vybírat online můžete od detektivek románů až po odborné svazky všeho druhu. Knihy, které jsou poničené, přijímány nejsou. Začínali ve Zlíně a před půl rokem se usadili na Praze 7. No tak já jsem hlavně nakupoval sám knížky, že jo, prostě, a nějak se to jakoby rozvinulo v tom, že jsem prostě pak zase něco potřeboval přes prodat a takhle jsem prodával na Aukru věci a časem jsem se jakoby uvědomil, že se tím dá živit. A těch začátků bylo několik, Dominik začínal ve Zlíně v podstatě na koleni a postupně přibyl bráchu a mě a přesunuli jsme se do Prahy a je to vlastně úplně něco jiného, než to bylo na začátku, takže říct jeden začátek je těžké. Stěhování bylo složitý a několikrát. My jsme se stěhovali teda ze Zlína do Prahy a stěhovali jsme se i v rámci Prahy. A takže jsme to vlastníma rukama v podstatě odnosili ten sklad aspoň dvakrát. To je nějakých 600 banánovek. U pultu vám ochotný personál knihy převezme, sepíše s vámi smlouvu. Vše máte pak doloženo. Pro knihy jsou připraveni k vám dojet, nebo je můžete donést osobně. Jsme tady tři spolumajitelé, máme jednu zaměstnankyni a hromadu brigádníků. Rádi zajedeme a přebereme to třeba na místě. Pokud jsou ty knížky v dobrém stavu, je možné vždycky k nám přinést. Pokud jsou v dobrém stavu, tak je určitě vezmeme. Nafotíme to, dáme to na internet, jakmile se knížky prodají. Tomu prodejci jde 50% z té finální prodejní částky. My nejsme nějak zaměření jakoby žánrově, nebo nemáme vůbec žádný nějaký výběr. Podáme prostě od beletrie po odborné knížky. Co pro nás je vlastně jako důležité, je jenom prostě, aby byli jako zájemci o ty knížky. Jo. A to může být od každého žánru prostě je něco, co neudáme ani zadarmo. A naopak jsou knížky, které prostě se dají vyvažovat zlatem, protože prostě nejsou dostupné. Otevřeno mají po celý den od pondělí do pátku od 8 hodin do 20. Otevřeno bude také 23. prosince jako poslední možnost nákupu dárku pod stromeček. Personál je velmi vstřícný, milý a ochotný a je připraven vám vysvětlit i poradit. Vše se podrobně dozvíte na jejich stránkách knihobot.cz, zde si prohlédnete všechny nafocené knihy a určitě tam najdete i tu svoji. Nezapomeňte, Dukalských hrdinů 21, bývalé sanitky, u stanice tramvaje Strossmayerovo náměstí.